Ahoj přátelé a kamarádi, já jsem Abahači, mám 24. prosince, nacházíme se v Tachově u maminy, tady za mnou, tak je nádherný stromeček, tak si ho ještě pořádně prohlídneme. No, tak takhle vypadá ve světle, já zasnu, takhle. Takhle krásně nám svítí. Mamina má veliký, mamina má až ke stropu, já mám letos menší. Ten jste mohli vidět v minulém videu. Krásný stromeček, no. No, a za chvíli jdeme večeřet. A potom přijde Ježíšek, jupí. Jedrovečerní tabule. Tak, máme naděleno. Já jsem ji chtěl dokázat, nemám pravdu, ale jak jsem mi to chtěl dokázat, to si věru nespomenul. Mamina z Daisy. No tak právě vyrážíme do Svojšína za Janičkou. No, silničáři jsou překvapení jako každý rok velice, že sníh zasypal jim silnice. Že jedeme krokem, jedeme pomaličku. No, to je něco. Jsme v Ošelíně. Snížku všude jako naváto. Ale je to fakt krásný, věď, jak je to takhle zasněžený. Dolů, dolů, dolů. Dolů jedeme. Se řítíme. Ježi, mamka jak brečela. Tak už frčíme domů ze Svojšína. Klidně povídej. Frčíme domů ze Svojšína. Stalo, já myslela, že se někdo vyboural, ne? Bylo to moc fajn, byli jsme. Tchýně a tchán na oběd, Maria. Tak už letíme. Cestáři vypadali, že už se probrali, takže jedeme domů. Jupí! Vezme si Janičku. Takže přátelé, máme... Kolikátýho? 26. No. Ano, 26. máme. Já jsem ale popleta. No, máme 26. Nacházíme se ve stodě, nebo ve stodu. No, prostě je to stod. A jdeme na návštěvu k babi a dědovi. Možná tam bude i otec. Jo. Yeah. Drsnej. Nekuřte, škodí to zdraví. Už se blížíme. Ke vchodu číslo 616. Strašidelný to je. Velice. Máme snížek v zimě, chápete to? Tak, kráčíme. Jaký tyčky? A jsme tu, jdeme se přivítat. Tak jsme přátelé v Holíšově, ale tady posazenstvo, bráška, Janča, tady máme otce, bude hvězda. No, děkuju. Patro 4, ty vole, tady už mají kecací výtahy, jo. Asi jsme v jiném Matrixu. A ještě. No, a tady jdeme takhle chodbou, že jo. Jo, Ďupa přijel.
Božiš, to je lásky, ale... Ty jo. U paníčka, viď? No. To jo. To je lásky. To byla pěkně vyrostlo, viď? Aha. Jo, jo. No, tak jsme ji věděli naposledy, ty jo, kdy to bylo? Na Vánoce. Loni na Vánoce. To je, da. To byl takový malinký trpaslík. Tak už jsme, přátelé, u tatínka doma. Pojďte. Stromeček, čoveče. Takový veliký. My jsme vítáni dál, takže jdeme dál, jdeme dál. No až to, takhle se vyčurá. Takhle se, Arvenko, protahuješ. Když třeba jdu s těma odpadkama, víš? Schindler. Je, zamilovaný. Tak počkej, aby se nám to nezavřelo, ne? Tak jsme mohli jet. On se jde. Dobře. A chtělo by to možná zmáčknout šutlík. Arven, pojď sem. Musím vidět, že toto. Jedete, jedeme. To jsou vymoženosti tady. No. Ještě nám kecá ví. Ještě nám kecá to. Víta, hele. Poslouchejte. Já vím, lásko, vidím tě všude. Patro, nula. Ty jo, to je sci-fi. To jsou sci-fi věci, mluvící výtahy. No. No a představte si, že záchod vám dokonce řekne, kam máte čurat. To jsou vymoženosti moderního světa. Tak jsme, přátelé, zpátky doma v zadním chodově. No a tento týden, nebo od toho 24. to bylo celkem náročný. No, návštěvy a tak. No, to ostatně... Kdo toto video si až do konce viděl. No a já tohle video už pomalu ukončím a v příštím videu tak se pochlubím s nějakýma dárečkama, co jsem dostal. Tak jo, mějte se krásně a jelikož asi nestihnu vydat video před Silvestrem, tak až po Silvestru. Takže vám přeju všechno nejlepší do nového roku. Hlavně to zdravíčko, že jo? V dnešní covidové době strašidelné. Ne, trošku zlehčuju, ale samozřejmě to není tak jako jednoduchý, nebo jak bych to řekl. Takže se mějte krásně, skládejte básně a v novém roce se na vás těším. Můžete dát like, popřípadě odběr, nebo třeba i ten nějaký koment. A budu se těšit s vámi příště na viděnou. Pa, pa.